Už to jde nahoru, děcka, nebo ještě ne? Takže taky pojď, chceš už jít dolů za vám? Jo, ukážkáme se si, jo? Tak nechceš? My taky pustíme ještě, my taky ještě pustíme. Můžeme už to pustit? Zkuste to pustit? Zkus to pustit, Páťo. Tak zkusíme pomaličku pouštět, děcka. Pomaličku a pozor, ještě ne. Tak ještě drž, Páťo, ještě. Ještě musíme ohřávat vzduch. Já se ani nedivím, těch přáníček v tomhle lampionku je opravdu moc a tak je moc těžký. Je to horký? Ne. Horký plamen. Aničko, až to pustíte. No děcka, pomalu to pouštějte. Pozor. Tak, pomaličku pouštíme. A Lampion Hit Radio Magic Brno právě letí vstříc osudu.